Pojďme. Pojď on. Pojď. Dobře, Saša. Velký hřiště. Počkej, počkej. Nechoď, nechoď, nechoď. Počkej. Tak, tam běž. Musím obsat, pojď, najdi. Filipe, bacha. Díky, hrajeme po zemi. Tak. Pojď, pojď. Nejedem.
obrana. Ne, to byla poslouchejte mě. Obrana. Poslouchejte mě. Já jsem říkal, pravá záloha, levá záloha. Vaše rozpáne. Odpočíte za to. Pojď, Šimon. Šimon zabere, pojď. Váša Šimi. Váša teď. Výborně, Saši, výborně ještě. Tak, ještě Saši. Prýk, prýk, váš čas, váš čas. Od sebe, nekoďte k sobě. Hrej, hrej. Ne, je to věře, hrej. Nebej, nebej. Nechoď tam, nechoď. Ano, ano, výborně, pro sebe. Pojď se, nastřed můžeš, klidu, Vojtíku. Ty si pomož přihrávkou. Ještě věře má. Vojtí, když si pomož přihrávkou, ty jsi bendový. Pojď to vník. A opak. Šimone, otoč ne rohry, otoč rohry proti balonu. Hrej. Honzi. Vykenčí. Dobrý nábeh. Tak, jde, nechaj zvorat, Pašek, tak, pojďme domů. Roztahne. Paši, tady ti jde chlap. Dobrý balón. Pojď ještě, zaber, ty zaber. Honzi, ten vystartu. Tak, jde. Zvora, ještě zabereme, jo. Dominik, musíme tomu dát. A zabrat, jdem. A zej, a gol. Tady vám jednou tím obránku. Otoč se dohry, otoč se dohry. Ten na nahodu šmakci, ale myšlenka dobrá. Honzi, bacha za tebou zase. Tak. Přene se, boj to, ukaž se. Saša tady, si najde, tak. Tak a pojď. Teď si ti šimaj, pojď tam. Výborně to. Hezky. Tak. Výborně, Sašo. Výborně. Ondro! Taká Honzo! Dobře vaši! A boky, jde! Pozor, vaši tady, chlap, tak! Jeden. Dobře Honzo! Pojďme mu kluci! Na zem! Ano! Na zem! Ano! Proti! Pěkná střela! Přední záložník, pravá obrana, levá obrana, útok, pojďme. No ale oni nevíjou. Oni tam budou stát dlouho. No jo, ale on tam dopěhne. Baka, baka! Mojoty, nezastavujte. Mám říká 14 dní, no. Oni ho tady pomohou. Pozor na ty rohy, když to skrpáváte. Já chcem zabrat, pojď, tady buď pravé, pravé mi to. Ano. Blíží mi. No, on tam stál útič. To hudí offside, on tam stál útič. Na suci chybil víc, že ten ustal na léně. Uděláš! Ztratil balón. Dobře, hej, hej, musíme na to dávat bacha, tady přihrávky. Ale trénu, oni to jen takovou. Ono čekaj na hrašku, co dělat. Jo. Ale strašně. Ok, Vašku. Joni, Joni, tou levou nohou, proč tam to řešíš ranou? Jenom to uklí. Daleko jsme. Lukine, běž tam blíž. Na co zalízáte? Doraz. Dominiku, zaber! Lukine, odskočíme. Hráš beka teďka, tak si odskoč. Pojď dál, on ti musí hlídat. Na zem. Maxi, líp odskoč! Pojď. Pojď, Kubi, pojď ještě. Dáš.
Ne, ono, dobře. A trénink je strašně měký. Pojď, Joni! Vaši, Vašek! Záver, záver, pojď! Čas máš, neboj se hrát. Dobrý pokus, Lukine, nevadí. Dobrý vaši. Vidím bojovno. Jdeme blíž, nezalížete. Jdeme blíž. Lukine, daleko jsme. První balonce. Budu teď čas střídat. Pojď. Honzo. Proti. Záklon. Poberem, první balon vemte. A jo, ty tam máš vlastně, jo, to mi říkám. Levá obrana. Kde? Pojď, Honzi, pojď! Rozdání. Lukin půjde na prostředek. Jež, Honzi, Otevříš, Maxi. Zvenda na střed. Balon chodí. Hej, Domčo! Joni, ukáž se. Už dál. Hezky ještě. To je pomalý, Luky. Max, Lukin Klement, Joni, Domča. Ondro, levá. Lukine, jsi to? Řekněte si, kam půjdete. Pánové, poslouchejte. Výborně. Máte hráče před sebou, chodíme do náhrajce, nemusíte ho odkázat. Na to. Zora. Ondro, ještě blíž. Zatáhnem. Pojď. Ondro. Luky, já už si to koriguj. Nejdeš do kumlu, já si to doběhnou. Obsaďte, o to blíž, nezalízejte. Honzo! Kríša si zavolá. Už se ukážem. Pojď se na Vikio, to je ono. Ondra dostane pozadí. Ondro, běž tam dal. Běž tam za ně. Tome, offside. Jsi ve vápně už. Vaši, roztáhním, vaši. Harry, pojď, přešel za mnou, Harry. Lukine, sám zalizáte zase, Lukine. Lukine. Dejte si spolu balón, tak já tam jeden. Hop, hrej. Pojde. Oši, nikdo. Rotáhni, Ondro. Jeden do něho. Ano. Pojď, Honzi. Dobře, Vicky. Saša, dívej, už ne, pojď. Tak, dobře, to je ono. Doraz. Toši, to je ono. Toši, bacha za zára, Matine. Tak, dobře. Ondra roztáhne. Nezablokovaný, tak. Jeden, dvě. Pojď. Pomal. Dobře, Šimon. Jej, Kuba. Nahrát, to se zbavuješ jenom. Kubi,
Kryši, ještě mě chybí takový to, že máš, ať to všichni ví, jo, kluci, že jdeš pro ten míč ty. Jdem. Honza, pojď ještě. Jenom čo. Pojď, Greg, zprava, pojď. Honzík. Honza, stěl, papa. Na zem. Rubí, rozlíti se. Dobrá levá! Dobře, Viki! Já půjdu zase na útok. Už tam bude to zleva z nějaké strany. Už se tam nestahují na tu přihrávku. Tak mám jít obrovský. Tam potom nikdo nejde. Jo, oni ten balon, a i kdyby chtěli, ho nemají komu zahrát. Zrota, Remondro! Ty se spí do té konce. Jo, na prostředku hřiště. Výborně! Ještě Vojta. Jo? Tady jenom chci mít diskuse dělat. Je ono, ano. Pozor, Dominiku! Jony, jak jsem dal ten gol, tak já jsem viděl, že to nechal. Výborně! Já nedal. Honzi, jdeme pomalu. Kumel máme. Ondro. Ten měl metr asi. Luky, pojď vystřídat. Luky. Pak si běž. Luky, pojď. Tak. Tak. Po rohu půjdem. Ty půjdeš, zkusíš. Chtěl bych tě aj vidět na levé straně. Jeden poteraňo, jeden, než. Roztáhni to, roztáhni to. Zaši tady, podívej. Za mama, Honzi. Ano? No čo, k němu, jste tam dva. Nevadí to, Manobra. Domi, ty půjdeš z pravé zálohy. Max dal skoro šíbu. A Joni půjde. Běžte blíž, běžte blíž, Vojto, běžte blíž. Narví to tam. Levá, pravá záloha. Útok. Útok. Ach, ta koncovka, co? Já toho gola prostě nedám. Já taky. To nenachystáš. Ty máš zaučit zajímavý prostor, jeden na jednoho. Ty to zasečíš na lásku zpátky, tam kde to bylo. Za tebou jde ta show, tak výborně. To ubyň tam. To by ne přes hráče, necpí to přes hráče. Musíme se dostat do pěky, abychom se nachystali šanci. A když můžete do první, to bude se... To není kam nehrát. Nech balon cestovat, Denny. Nech balon cestovat. Kluci, zase, pojďte si zahrát báčku, Zdeny, roztáhněte si to, nechte balon cestovat. Musíme pomáhat, ty chodí pro balon, nedojde to tam dopředu. Tak se neboj, proto pojď. Vašek. Vašku, rozběhni se. Dobře, Vašo, pojď, pojď. Super, Kubo. Ještě, Kubi, Vašek, jdeme, dejte si to. Tak, pomalu, pomalu. Zostaň do Vojto. Klep. Viki, proč si nepomůžete? Dívej se, zase hlavu dolů. On nemůže, kluci, Viki. Má, už je bez síl. A proč si nepomůže při hrávku? Zase jde do soubou. Zostaň do Vojto. Vy to přemýšlejte. Pojď, pojď. Luky, proč se zastavuješ? Dobře, Vojto. Luky, proč se zastavuješ? Ty jsi před hráčem, tak tam lítni. Jasán, buď drzej. Může si sundat to termotrénu. Můžeš. Hrej, Bíla. Bíl, poté. Hrej. Přijíro. Znova, Bíla. Máš si nemluvit. Nemluvit. Musím tam být do něj. Nemluvit. Máte tam hráče, mluvte kroku. Pojď, pojď, pojď. Ještě máš. Výborně. Pro balon, pro balon. Dobře, Zdena. Poteven, poteven. Super, Kubo. Všichni. Dobře, Kubo.
Dominik. Perfektní. Výborně, pojď, pomoz, musíš jít k němu kousek. Jdeme domů, jdeme. Pojď, Morej, pojď. Zeno, nehráme. Pojď mu blíž, Lukine. Balon. Ještě, dobře. Druhá. Vidni hlavu. Pojď to. Dobře, Domi. Dominik! Víš, onem, hazej. A ten balon je hrozně mítej. Ten balon je hrozně mítej. Jdeme domů, dělej! Hazem! Lukine, zase to stahujem. Roztáhnem si to. Boky, ještě to roztáhni, ještě to roztáhni! Pro sebe! Zdenda, přijda! Jo. Tome, půjdeš zase místo Vytíha na pravýho beka? Jo. A pak se zase posunu na pravou záležitost. Jo, potom zase taky nebudem posunovat. A chci tě potom vidět tady nastřelit. Vicky, pojď. A pojď za mnou. Víš, že tam blíž. Lukine, víš, že tam blíž. Lukine, pomeblíš, běž blíž hráčovi, blíž hráčovi. Pojď. Druhá, podívej se, Vondra. Dáš. Ale. Maxi, dej si to do Ondry a dobíjení si pro to. To je hrozná dálka. Odsud. Dobrý. Roztáhnem. Dobře. No, chrápal. Ano. Prosím. Roztáhnem. Pozor na offside, Joni, jo? Nevadí, hrej. Lukine, jdem blíž hráčovi. Berem, pojď. Dobře. A vy si zavolejte. Maxi, tam jdeš do dvou hráčů. Dáš, roztáhni to. Rozdávejte si to. Běž, Honzi, běž. Pojď pomalé. Super. Pane, přestaňme to takhle tát, dejte si do přihrávky. Lukine, daleko jsme, pojďte blíž hráčům. Lukine, nezalízejte tolik. Vem si hráče. Pojď on si zkus, nevá, dobře. Jeden musí spát, jeden. Dávat. Mašku, pojď. Dávat. Ano. Pojď on si pomalí. Běž, Luky, budeš hrát s ním. Páne, jo, kluci, to jsou střely. Na to nenachystane. Maxi, jedna klíčka dát, ne čtyři, jasný? Večer, Maxi, to je. Surevič. Pojď. Kuba, výborně. Joni, dostaneš se před něm, zkus to. Na to, kam to pořád chcete vhodit až do brány. Joni, pojď, vystřídej, štěpi. Joni, to je hezký, ale tam už stačí jedna klika, dostaneš se před hráče, tak to tam vypust to levou. Proč to pořád chceme vhodit až do brány? Krišty, proč to nevemeš? Proč to cvičíme? Ano. Pojď zpět, Lukine. Roztáhni to pořádně. Taky měj. Domo, Joně. Ty na něho díváš. Tomi, jak tam chodíme, tak dosud. To je faul jasnej. Tak. Otoč se do hry. Soustřeď se na hru. Lukine, zase jdeme blíž hráčům.
Jdeme blíž k hráčům. Vystřídáme Maxe, Luky na zem. Na střed. Půjde tam. Maxi, hráme, Maxi, hráme. Já to udělám jednotlivě. Roztáhni to, Lukine, roztáhni to pořádně. Lukine, roztáhni to za ně. Vojti, pojď sem, pojď sem. Čas máš. Tak jedej normálně 10. Záda, záda. Potedal. Dobře, a teď se nabídni. Ondro, nabídnem se. Dáváš. Cukni. Pro sebe. Mikino. Záda. Ano. Brani, levá noha. Zakrývá, Luky. Vystřel si! Maxi, dejte si to ještě! Maxi, střídáš! Luky, na stopera! Vidíš, že okapený, snažíme se odstřelit, je dobrý. Kupa se ti tam nabízí, kupa! Tak, to je ono, znovu, ale pojď mu! Ne, 4. Tak Domi, pojď! Ondra, napravo! Já, Traňo. Tak, napijte se, jo? Tak, pojďte dopředu, kluci. Zdravíte! Pojďte blíž! Chcete získat balón, ne? Pojďte blíž! Pojďte do balónu! Pojďte se středě! Na zem. A jdeme do výku. Nezpět. Na zem hraj. Proč? Tome, líp a moc koč. Proč jdeš? Pojď tam. Lukáš, pojď tam. Pojď mu. Po zemi. Pojď Lukine. Pojď Lukine. Pojď Lukine. Pojď Lukine. Protáhnem. Dobře. Tome, nehráš. Dobře. Nevadí, myšlenka dobrá. Pojď. Dobře. Co? Neva, klídek, obsadíme. Lukine, dá se zpět zbytečně. Neboj se hrát. Když si ten balón na zem a rozehraj to. Berem, pojď. Pojď tam blíž. Vicky půjde místo Toma na pravou. Tak, Vicky, ta Tome, pojď si ho pošlou. Vicky, na trňu. Jo, tak to. Zdeně, pojď. Luky, Klement, Luky. Pojď. Joni, nestahovat to, nestahuj to. Joni. Jo, takhle jo, dobře, promiň, já myslím, že máme my. Obsaď. Kam zalízáte zase? Lukine, kam zalízáte? Roztáhnem. Pojď. To je ono, je od sebe. Boky. Ano, nech putovat balón, odpočni. Roztáhni si to. Ano. Joni, roztáhne. Joni, co hráš? No jak to, že stojí pořád na prostředku? Kam tady zalízáte? Pojďte blíž. Roztáhni si to tam, ať se dostaneš do šance. Pojďte do nich. Roztáhne Mondro. Boky budou hrát.
Znovu! Nechoď. Zavolej si. Zavolej si. Proč balón jdeš? A už to jde. Už Vojti. Naběhni si, dobře. Naběhni si, pojď s ním. Uděláš, uděláš! Zaber, řekni! Dobře. Aspoň tělo.